políce našeho dětenického pivovaru. No hnedka na začátek se vás zeptám, v čem jsme my, Češi, nejlepší na světě? No v chlastání piva a dělá to 163 litrů na osobu za rok. Takže nejen to, co je vevnitř, ale i to, co je okolo, protože se to tam nevešlo. No co se asi tak děje, když to pivečko někdo nechlastá? No musí to za něho vychlastat někdo jiný. Tak tady u nás, to byl malej Jarda. Zvláště panenky se podívají, jak se takovýhle smráďátka vychovávají. Nádržej se mi za patama, nebo z toho budou mít prd. Takže když budou hledat ten svůj, tak ho nejspíš nenajdou. Tak, my si přesuneme tady vedle. Tak a podíváme se tady na tu mapu, co myslíte, že jsou ty červený puntíky? Jsou to hospody, butiky a nalejvárny. No jakož tuhle tu mapu dělala stejná osoba jako tam tu vedle, tak tady jich je taky málo. No mělo by to být prej celý červený. Tak ví někdo něco o historii piva jako takovým? Já pocházím kousek od Žabce, takže tam je jako No, takže asi nikdo ani ťuk, že jo? Tak to se se mnou musíte vrátit až na začátek do říše Sumérů. 7000 let před naším letopočtem, kdy tady ten náš jistý, já mu říkám Pivolokáty, směl hlídat zrno před deštěm. Jenomže jak vidíme, tak on spí, tudíž mu do toho napršelo. No on se ale tenkrát bál, že by ho vesničani nejspíš ukamenovali. No a tak tu vodu z toho začal vylejvat. S tím ale začalo utíkat i to zrno a to on nechtěl. On tenkrát úplně blbej, ale taky nebyl. No to protože vymyslel první brčko. Vzal si kousek slámy, no a srkal, flusal. Přišli jeho vesničani, on se jich lek a flusnul to tam zpátky. Vesničany tenkrát napadlo, že tady kam si na půdu, kde to třeba vyschne. Jenomže on jak do toho flusnul, tak se do toho dostaly první bakterie a kvasinky. Tudíž to začalo co? Kvasit. No a tak nám vzniklo první pivo. Nebylo to teda pivo, jak ho známe my dnes, ale byla to taková zrnitá kaše. Od toho se mu říkalo kaš. Jdem dál. Nacházíme se přibližně 2000 let před naším letopočtem v Babylonii. No a tady se pivo začínalo pomalu vařit. S tím, jak se vařilo, tak se okolo toho slejzali lidi, no a začaly vznikat první hospody. S nima samozřejmě první nepoctivý hospodští. Tenkrát tam byl ale kámoš Hammurapi, ten. On hrozně dbal na svoje zákoníky a uzákonil, že ten, kdo bude pivo pančovat, čímkoliv ředit nebo točit pod míru, tak bude v tom svém patoku utopen. No jakož to musel někdo hlídat, tak tam vznikaly takzvaný bojky. Kdo by nevěděl, co je bojka, tak babylonská obchodní inspekce. Jdem dál. Jsme ve starověkém Egyptě a schválně, kdo si vzpomene, jak se pivu říkalo na začátku. Cash, no to anglické slovo cash, protože pivo se začínalo používat taky jako platidlo. No a protože jsme v tom Egyptě, oni byli hrozně věřící na bohy. No proto si vymysleli takovouhle schránku, kam vždycky v neděli dali nějaký to jídlo, hlavně to pivo. Mysleli si, jak se na tom ten bůh pochutná. On se asi moc nepochutnal. To protože každý takovej chrám měl svoje kněží, no a ty to všechno sežrali a vychlastali. Tak, jsme v Řecku. No a tady byl jeden takovej šikovnej strejda, jmenoval se Aristoteles. No a ten tenkrát vykoumal, že kdo pije to pivečko, tak se houpe ze strany na stranu. Zatímco ten, kdo má radši to vínečko, tak se s ním točí celý svět. No a tak nám z toho plyne jedno ponaučení. No a to, že pivař a vinař by neměli domů spolu, jinak by asi nedošli. Celý spoustu různých nástrojů. Nějaký máme tady, nějaký pak tam na stěně. No oni tenkrát vykoumali, že když se dřevo do čehokoliv namočí, oni s ním pak budou mlátit, tak se ohne. No oni tenkrát vymysleli první studii na přepravu piva. To se jim ale taky moc nevyplatilo to, protože to pivečko začali tahat všude sebou. No a to dokonce i do války. Přijeli, rozmlátili tábor, vychlastali sudy, božrali se, usnuli. Přijel nepřítel, pobral všechny zbraně a bylo po válce.
Tak teď, jestli jsou Češi, tak by tuhle tu pověst měli znát, ale jelikož ji nikdy neviděli, tak já jim to povím. To šel takhle Čech a jeho brácha Lev, to je ten s tím krásným úsměvem. No a Čech měl sebou svoji překrásnou manželku Brunhildu, kterou po cestě obtěžkal. Ona, jak to u těch ženských bejvá, si pak ujala vedení a když došli na ten hřib, tak řekla, že už dál nejde, že jí bolej nohy a je celá nateklá. Proto jsme tenkrát nedošli k té velký slaný louži. No a když nám autor maloval ten obraz, tak už byl trošičku nadsamraný a je tam 6 věcí, kterých tam být nemá. Najdou je? Pahváček, klokán, palma, papoušek. Ano, kolem hříbu žádný další kopce nejsou. Tanelsa už asi tenkrát věděla, co nás čeká, proto si dopředu obstarala roušku. No a Kim Jong-un s nima tenkrát určitě nebyl. Tak jsme ve středověké Evropě a tady se pivo začínalo vařit už víc, a to z toho důvodu, že v tuhle dobu bylo spoustu nemocí, jako mor, vši, neštovice. No a pivo byl jediný nápoj z vody převařený, tudíž ho chtěli všichni chlastat. No a v tuhle dobu ho vařili právě mniši, protože co si budem, měli na to spoustu času. Tenkrát skoro vedle každého kláštera vyrost taky pivovar. Tak, my se teď podíváme dozadu tamhle na tu stavbu, je to v Praze, roku 1348. Co myslíte, že to je? Ano, je to stavba Karlova mostu. Na tu zahájil právě Karel IV. A jak víme, tak se v tom mostu našly vajíčka, no a taky počátky nějakého toho pivečka. Tak tady za rohem se můžeme podívat, jak se tam to pivečko asi dostalo, když byla jenom jedna latrína. Tak, proběhnu tady a rozsvítím si dvoře za vlády císaře Rudolfa II. Toho máme tady, no jak podle pohádek víme, tak měl rád to vínečko. No a ta politika mu taky moc nešla. On měl radši astronomii, alchymii, tyhle ty vědy. No tenkrát za ním jezdilo spousta vědců. Třeba takovejhle Dán, ten se jmenuje Tycho de Brahe. No a toho poznáme podle toho zlatého nosu, protože v mládí, když bojoval o nějakou panenku, tak on něho přišel, no od té doby musel mít protézu. Ten měl teda radši to pivečko, byl schopný za celý večer do sebe hodit třeba 10 škopků takového piva. No co se mu asi chtělo po těch 10 škopkách? No, slyším to tam. No a podle dřívější etiky nikdo nesměl místnost opustit dřív než sám císař. Tak ono se mu chtělo a chtělo a chtělo, až už se mu nechtělo. Oni si tenkrát mysleli, že umřel na to, že mu prasknul močový měchýř. My už dnes ale víme, že to není anatomicky možné. Tenkrát tam po něm nějaká ta stopa ale fakt zůstala. Tuším, že ta už bude dneska suchá. No a dnešní vědci zjistili, že kluk šikovnej si ten nos slepil něčím, co obsahovalo rtuť, takže se otrávil. Jestli poznáte, kdo je tadyhle ten? Je to dobrý voják, Švejk. No schválně, jestli někdo uhodne, proč se nacházíme zrovna tady v té době? Co se tady tak zásadního s tím pivečkem mohlo stát? Pípa to nebylo. No začalo se chlastat ve velkým. Tak já vás poprosím, až tady prohlédnete, aby jsme se sešli dole pod schůdkama. Tam si povíme něco o tom pivečku dětenickým. To tady ještě panoval náš Benny z Dětenic, to je ten s tím majestátním obočím. No a ten se dozvěděl, že loupeživý rytíř Artur, to je ten na tom koni s tím kýblem na hlavě, takže se ho pořádně prohlídněte. Po všech vesničkách pobíjí všechny muže, ženy i děti, no a nechává si jenom krásný pany, který mu pak musí být po vůli, jak tady sami vidíme. On si teda potom o úplňku vybere jednu z nich nejkrásnější, která musí uvařit to pivečko lásky podle toho tajného receptu. To je to černý, kdo jste měl možnost ochutnat. On jí potom vyřízne jazyk, aby ten recept tajný zůstal. No a to se samozřejmě našemu panu Benešovi nelíbilo. Proto si najal partu žoldáků, kteří Artura i s jeho muži chytli, muže pobili. No a Artura si nechali přivízt sem zpátky k nám do Dětenic. Tenkrát ještě do gotický tvrze. Tam ho teda mučili tak dlouho, dokud ten recept na to pivečko neprozradil. No a potom mu vyřízli jazyk a zazdili ho do zdí, kde stojí nynější středověký hotel. Takže pokud tam chrápete, tak vám přeju dobrou noc. Tady tam je každý večer slyšet, jak hledá ty svý krásný pany. Tak, před námi je teď laboratoř a kancelář Sládka, kam se určitě všichni nevejdem, tudíž já vám to povím tady, vy si to pak sami projdete a sejdeme se až dole ve varně.
Tak jako první to je laboratoř, kde si teda můžete prohlédnout suroviny, ze kterých se dneska vaří pivečko. Je to teda voda, chmel, slad a pivovarský kvasnice. Kdo by dřív vařil pivečko z čehokoliv jiného, by byl tuze potrestán, no a bylo by mu sebráno právo varné. No a následuje potom kancelář Sládka. No a to, když to tady vlastnil pan inženýr Emanuel Řehák, tak o vaření pivečka nevěděl vůbec nic, proto se sem pozval dva Sládky. Čeňka Petáka, no a jeho syna Jiřího Petáka. Těm pivovar pronajmul a oni tady to pivečko zase začali vařit. Můžete si tam prohlídnout různé listiny po Petákových. No a všechno, co v té místnosti uvidíte, kromě komody, která poznáte, že je nová, oken, záclon a gárny, žije tam původní po Petákových. To teda, když se mířili komunisté, Petákovi všechno stihli nastěhovat do výtahu, který byl na konci budovy. Přestříhali dráty, no a komunisti se k tomu jako jedinýmu nedostali. Tak já vás poprosím, abyste si to prohlédli. A potom po schůdkách dolů a hnedka doprava do dveří. Tam na vás budou na stolečku čekat kelímky, takže si berte kelímky a vždycky si přijďte ke mně, řekněte si, jaký chcete to pivečko ochutnat, já vám ho naleju. Tak zatím si vemte kelímky a já hnedka přiběhnu s tím taky černý. Děkuji. Černý? Jo, a to druhý promočil. Okay. Tak, jestli vás... Pánem Bohem. Děkuji, děkuji.